Jo, když máš na to prachy, no. Když máš na to prachy, no. No, můžeš, no, nebo mi to klidně můžeš dát, jestli chceš. Díky. No je to tady, že jo, ten dead drop hned. Já vím, tady hned. Oh shit. Můžem, jestli chceš. Ten drop máš doplně. Univerzita. Tady. Někde tam, jak jsem to označil. Jo, jako univerzita je tady, jo, ale ten dead drop je tady. No jasně. No shit. No, ty jsi uvnitř, jo, aha, no. Jo. Já tady z 11 náboje mám, vole. To jsou lidi, že jo? Jo, jděte. Jo, jo. Mně je to jasný. Jo, jo. Já to ráno nehrál, já jsem byl v práci. Já to ráno nehrál, já nevím. To má problémy vždycky, to má problémy vždycky, tady ta hra.
No, ještě se trefit, že jo, ty vole. No. S tím mým ovladačem, který bobne. No, já zrovna nebím, vole. Na pravou chvíli. Ježiši. To nikdo nepotřebuje teď. Teď zatím. Kamže jsme to chtěli jít? Jo, do té univerzity, že jo? Jo. Co? No, se radši vezmu kastova. Rychlejší. Co to mám za klíč? Jo, Giver Crate Key ve Vondelu G5 G5D, G5. Takže nikde, jo, aha. Nikde u policejní stanice, aha. Jo, Bullfrog, aha.